Jmenuji se Jan Vávra, to jméno jsem zdědil po předcích. Jeden z mých slavných předků byl Antonín Vávra, slavný operní pěvec, který proslul mimo jiné tím, že odmítl angažmá Bedřicha Smetany v Prozatímním divadle a přijal angažmá německé opery v Opavě. Ta Opava je svým způsobem spojena i s mým životem, protože jsem tam studoval fotografii. V té době jsem si uvědomil, že bych mohl fotografovat a že bych snad mohl přispět nějakým svým dílem. Narodil jsem se v Praze a osud tomu chtěl, že jsem se přistěhoval do Písku, oženil asi nepříliš šťastně a po nějaké době jsem se dal na dráhu fotografa. Ta dráha nebyla lehká, nebyla jednoduchá, nebyla žádným způsobem snadná. Naopak, řekl bych, že jsem si prošel tím komerčním martyriem dostatečně a proto, abych se dostal k nějaké tvůrčí činnosti, proto zbývalo hodně málo času a hodně málo energie, ale nakonec tomu osud zase tak chtěl a byl mě nakloněn. Báro, prosím vás, o co teď jde? Teď se tam zkuste dostat k tomu oknu, jak jsem říkal, a vlastně si hrajem takový mini příběh. Vy vyhlížíte muže svého srdce, který se neblíží a velmi vás to skličuje. Vy na něj hledíte z okna a on nepřichází. Zkusíme si to, ano? Ano, výborně. Zkuste jít s tou bradou ještě dolejc. Tak, perfektně. Já se ještě přiblížím. On ten mizera opravdu nejde. A něco slíbil a nedodržel. To je to váš příběh. Tak, krásně jste to zahrála. Děkuju vám. Kritici nebo historici fotografie mě řadí do toho proudu intermediálního a tvrdí, že moje tvorba je spjata s neopiktorialismem, což je takový jazykolam. Nevím, do jaké míry se s tím ztotožňuji já sám, ale jestliže ta fotografie má promluvit svou řečí svým hlasem, pak není třeba jí řadit do žádného proudu. Ocitáme se v opuštěném prostoru bývalého píseckého diskokomplexu a možná tady na nás doléhá určitá neutěšenost nebo určitý zmar tohoto prostoru. Přesto si myslím, že to místo žije a má svůj život a my se pokusíme za několik okamžiků mu vdechnout cosi z té minulosti i z té současnosti. Vládo, vy jste dneska ta moje nalezená žena tady a vy víte dobře, že já rád fotografuju ty nalezený zátiší. Ono se to tak trošku snoubí spolu, ale když dovolíte, já si dneska troufnu říct, že to, co jsme nalezli tady společně, tím svým úsilím, že je ta nalezená žena a že já pro svý studenty dneska na Filmové akademii můžu tenhle ten materiál krásně použít. Já bych vás poprosil teď, kdybyste zaujala tu pozici na tom horizontu. Tady budeme fotit ten výskok. A chtěl bych, abyste se mi potom rozběhla tamhle odsud. A já vám dám pokyn, kdy vyskočíte a budeme dělat takovou jako romantickou kreaci, kde budete skákat a bude vám vlátat draperie. Tak nějak si to představuju. Takže vpřed! Výborně, Báro, tohle to bylo skvělý, je tam palec nahoru, zkuste se ještě vrátit, já si změním perspektivu. Připravená? Můžu. Tak, jestli jste připravená, využijeme zase ten vítr pěkně, využijeme tu dynamiku, už se můžete točit, tak. Skvělé, kolem dokola celá postava, ano, výborně, odraz připomenu, tak, jako bychom dělali nějaký skvělý kalendář pro nějakou významnou společnost, tak,
teď jste tam udělala úplně nádhernou kreaci. Ještě vás poprosím, abyste tu draperii víc rozhodila do strany, jo? Tak, to je ono, to je ono. Smyslem těch fotografií je dostat do nějaký harmonie ten přírodní živel a tu krásnou ženskou. Mě zajímá právě to souznění těch přírodních živlů, toho větru, té draperie rozevlátý. Já z ní chci vidět tu radost a chci z ní vidět tu živelnost. A chci taky vidět, že to není jenom moje dílo, ale že i ona se tím baví, že je to naše společné dílo. A Bára je pro tohleto skvělá příležitost a myslím si, že i pro ní je to svým způsobem zážitek.